Čau lyžaři, zdravím vás z lyžařského areálu Severák v Jizerských horách. Jehož mírné cvičné svahy ocení hlavně rodiny s dětmi. Severák si můžeme představit jako jedno velké výukové hřiště se spoustou cvičných sjezdovek, které jsou odstupňované podle dovedností dětí. Takovým prvním lyžařským stupněm je tady Kids Park, což je oplocený dětský lyžařský park s pojízdným pásem, slalomovými zvířaty a také tubingovým kolotočem. Jakmile děti zvládnou pizzu a špagety, můžou frčet na druhý stupeň do School Parku, kde je pro ně připravená široká cvičná sjezdovka, no a ti šikovnější už tady můžou trénovat slalom mezi kužely. Rychlejší sjezdovku potom děti najdou v Junior Parku, no a tou nejrychlejší je tady potom červená sjezdovka Jih, na které se dají bez problému řezat poctivé kárvové oblouky. Podobně je na tom i modrá sjezdovka u Arniky. Ryze sportovním zážitkem je tady také Adrenalin Park, kde najdete nejrůznější snowparkové překážky. Severák disponuje moderním zázemím, které najdete hned u velkokapacitního parkoviště. Na jednom místě jsou tady pokladny, půjčovna lyží, dětská herna a také občerstvovací možnosti, jako je restaurace nebo kulatý apreskistán, kam jsme si na pauzičku na kafíčko zašli my.